velmi hezká a měl jsem radost. No, předpokládám, že na neurochirurgické otázky, protože dělám neurochirurgii, takže pak, protože mě jste oslovili před prázdninama, tak jsem samozřejmě to napadlo párkrát po prázdninách a pak jsem si říkal, jestli nezabočíme někam jinam na nějaký jiný led, který třeba bude tenčí než ta neurochirurgie pro mě. V nějakých rozhovorech zmínil, že vždycky chtěl být chirurg, tak jsem s tím to chtěl rozebrat, jestli k nám nechci zaoperovat. Teď jsem trošku nervózní určitě a docela se těším.